Zdravím vás, Honza Molka. Vítejte u Breakdownu s pořadovým číslem 2. Vzniká to ve spolupráci podcastu Fairplay Thinker a MMA Shorties. Mrkněte na partnera podcastu goldnutrition.cz. Na jejich webu najdete doplňky stravy, vitamíny a tak podobně. Když si vyberete a objednáte se slevovým kódem HUMOLAK10, dostanete 10% dolů a podpoříte tenhle podcast. No a jdeme na to. Vítejte u druhého Breakdownu. Honza Novák, Fight Analyst, ahoj. MMA Shorties a Reinders MMA a tady naše hvězda Dan Didi. Čau. Dar. Hele, pojďme na to, jaký turnaj máme na programu teda? Jo, tak čeká nás teda Underground Last Man Standing a já, než se dostanu k těm všeobecným věcem, tak se asi, nebo využiju toho, že tady máme Dana a zeptám se ho na pár věcí. No, tak v první řadě ty si teď doléčil rameno, nebo ještě léčíš, jak to vypadá s přípravou, kdy vidíš třeba zápas, no tady jste všeobecně. Zápasy, když to bude dobrý, tak konec dubna bych chtěl. A už máš něco v merku? No, tak ty oktagony většinou je to naplánovaný, že měl by být konec března, konec dubna, takže buď tam. Pak jsem měl nějaké nabídky do postoje, ale to se uvidí, jak to bude koligovat s těma datumama ostatníma. Jasně. Vlastně vzhledem k tomu, že ten můj mateřský původní gym, Spable Gym, tak rozjíždí reality show, UPC se to bude jmenovat, postojářskou, aha, čistě Thai box. A myslím si, že mi tam taky nabízeli nějaký super fight potom na tom finálovém gala večeru. Nice. Tam by to mělo být taky nějak během dubna, května, tak uvidíme, no. To by byl Thai box klasický. Takže jsi ještě nezanevěřil na postoj úplně? Ne, podle nabídek, jako samozřejmě nějakou pičovinu brát nebudu, ale takhle pro kluky u nás to udělám, že jo, jako na domácí půdě. Yes. A jak to vypadá, když chceš skloubit přípravu na MMA zápas a mít do toho ten Thai box? Není to nějaký problém, nějaká čára přes rozpočet? Ne? Tak nedá se nic dělat, jsme žoldáci, jo, takzvaný. Yes. Prostě, takže ne, tady to se na téhle úrovni, co tady zápasíme v Čechách, si myslím, že se to nemusí až tak řešit, jakoby tadyhle z toho a já jsem původně postojář, takže prostě si tam dám pár sparingů, pár tréninků v postoji a relativně v pohodě se do toho jakoby dostanu hned. Opačně to je horší samozřejmě vždycky pro ty kluky. A ty si teda první zápas MMA premiéru prohrál? Jak se k tomu stavíš? No, bereš to jako takový impuls, který tě spíš do budoucna posunul, když to vezmeš jako z toho nějaký ty větší perspektivy? Tak bral jsem to jako impuls, protože jsem začal hned trénovat nedoregenerovaný a hned jsem si skurvil to rameno. Můžu mluvit prostě trošku. Tak všichni čekají by. Vlastně mi to bylo zklamání, kdyby ne. Hned jsem si prostě něco udělal. Jak jsem byl naštvaný z té prohry a chtěl bych to určitě nějakým způsobem samozřejmě dohnat, že jo, všechno, což už jde blbě teda, ale jedeme dál, co se dá dělat. A já si myslím, že kdyby si prvních 5 zápasů vyhrál na káčko v prvním kole, tak by si nějak jako neměl tu potřebu se zlepšovat, myslel by si, že to takhle stačí a pak kdyby si narazil, když už fakt o něco půjde, tak by tě to mohlo vzít víc, že? No tak samozřejmě, vyhrát 5 zápasů že na káčko není úplně těžký, u nás záleží, jak ti to kdo postaví, že jo? A v Undergroundu ti tam to stačilo tak 4 minuty, aromady. Tam to bylo taky štěstí samozřejmě, ale prostě je to stylisticky, že jo? Prostě buď ti udělá někdo cestičku, nebo musíš něco předvíst a tak to tady je, nedá se nic dělat, už nejsme pro ně, už nejsme prostě mladý, nadějný, nějaký 20-letý strikeři, fightři, takže prostě buď něco ukážeme, nebo můžeme se na to vysrat. No a představ si, že by nám vyhrál 5 zápasů v řadě, jak by byla myšlený. Si nebudu představovat. Čekaj už teď, tyjo, to bylo hrozný, tyjo. Takže to ještě je tak, tyjo. Se podívám, co tady mám. Přešti, a to si mě umět naspamět, ale jakoby, když jdeš dělat podcast ještě první, jakoby ve spolupráci s MMA Shorties, tak správně. Nevím, jakoby, co ti na to řeknou šéfové tví. Nemám šéfy naštěstí. Jako udělaj analýzu. Analýza analyzátora, bude těžký. Tak ale přejdeme od škvora, necháme to Na Mixis. A Octagon Underground, je to vlastně druhý Underground, ale je úplně jiný než ten první, že jo? Je to tak. No, jiný. Je to tak, že jsou jiný pravidla, předtím se směly tigrouny, byly to ty signifikantní údery, potažmo zabraní bodů. Teď to bude ryze Thai box a to si myslím, že pro ty Thai boxery je hodně, hodně velký rozdíl, protože nemusí vůbec počítat nějak jako s těma sprolama, můžou se maximálně uvolnit a dělat to, co jim nejvíc sedí. Spíš je otázka, když teda Thai boxeři jsou zvyklí na velký rukavice a jsou zvyklí vlastně pokrýt většinu úderů dvojákem a na jiný vzdálenosti, tak jak pro ně to asi probíhá, no, když najednou
máš to MMA, kde vlastně se to celý zápasí na trošku jinou vzdálenost, protože si všichni uvědomují, že dvoják jim nic nevykraje pořádně, že jako headkick přes malou rukavici, co s tím uděláš. No tak jako, jestli tady to no, není velký faktor, jestli nějaký i skvělý thaiboxeři nenarazí, vidíš to určitě, ten MMA na nejvyšší úrovni v jednom kuse, no, že ty lidi jsou si jistý v tom postoji a pak dostanou od papírově horšího strikera i káčko, třeba Tengo Kansaki, ten kvůli tomu dojel, no. Tak to je hodně individuální, no, jak který thaiboxer to převezme, taky jak to vezme zodpovědně. Jasně, na druhou stranu několik těch lidí v té pyramidě nějaký zápasy v malých rukavicích má, takže pro ty to třeba až takový faktor nebude. Jsem na to jako samozřejmě. A ty pravidla jsou teda osmičková pyramida. Prostě super fighty, no. Druhá věc je, že ty káčka, co dostávali vlastně Gokansaki ze startu kariéry Matouš Kohout a podobně, tak byli závislí hodně na strachu z těch takedownů, který tady je nejsou. Pravda, no. Jo, to jsou ty level change prostě. Na snažití na spodek vyjedou nahoru s malýma rukavicema, ty tam prostě dostaneš bombu, i když je toho nějaká hospodská, netechnická facka, jo, což tady nebude samozřejmě, takže... Jako věřím, že kdybych šel proti VMLu, tak stačí, že se ti podívá na ty nohy a spadne ti ruka, viď? Chceš tam být aspoň, co nejdřív, aspoň, no. Když mi vás lepší se na to úplně rovnou vysrat, protože kdo tady ubránil ty skoro nikdo. Nepoznáš, kam se podívá hlavně, takže... A ještě navíc. Včera jsem s ním trénoval taková po dlouhý době zase, takže vole, po měsíci nic nedělání, no, jsem s ním šel tam čistě postojový trénink a přišlo mi, že jsem na tom hůř, ty vole, takže, takže už něco umí, takže dobrý. Good. Dostal z capáky. Já si to nebudu zavírat. Zavírej to. Tady hraju, si nic nepamatuju. Na turnaji je pyramida, to je ta hlavní část, ten standing a několik super fightů. Jo, já jsem se Andrého ptal nějak na pravidla, ten tam teda nemáte žádného svěřence, takže taky se do toho nějak, nebo nějak jako se potom nepídil, ale říkal mi, že co je tam teda jinak oproti normálnímu thaiboxu je, že jak jsou malý rukavice, tak chtějí to bodování úderů nějak zohlednit, takže úder a kop by měly být tak nějak na stejno. O tom, že podmety se můžou, ale je to jenom za jeden signifikantní úder, což je jako nějak za celý kolo, nic moc, že to tolik nehodnotí. Pokud tam budou kvalitní thaiboxeři, v tom klinči můžou dát velkou paseku. Že tam pár kluků, co jsou primárně kickboxeři a v tom klinči můžou být ztracený. No a víme vlastně ty pravidla, vím, že v pyramidě ve finále budou lokty. Jo. Víme, jak to bude v superfightech, jestli to bude nějaký smluvní, že třeba Hroňák bude chtít bez loktů, nebo jak dlouhý budou klinče, jestli opravdu pure thai boxing, že je tam prostě nechají minutu se prostě v tom vále, nebo to bude jako aktivní klinč. No, sekundové, no. Prezentovali to jako velký old school, takže bych typoval, že tam ty klinče nechají volný, ale zároveň, že se André ptal toho Hrona, říkal, a že ten se ani nebyl jistý, jestli se můžou, kalfkiky nemůžou, i když jako to by nedávalo moc smysl. Kalfkiky není zakázaný. Já si myslím, že akorát prostě není tolik příležitostí pro něj v tom thai boxu. No. No a to je tak nějak všechno, co vím, no taky. Takže se nechám překvapit. No, mě ještě teda zarazilo, že tam není vypsaný žádný reserve fight, což by měl být zápas, kde vítěz naskočí v případě, že se někdo zraní, nebo nebude moc pokračovat. Ale měl být, jako Novotňák říkal, že bude. I se vyjadřoval. To možná není jenom představený ještě. Jo, docela to vzali na rychlo celkově, no. Je pravda, že jako doteď se pořádně neví, ta startovka není pořád zveřejněná, nic moc jakoby tomu nepředcházelo, prostě najednou se to objevilo a poskládalo se to trošku. Jsem překvapený, že tam třeba není zrovna ten Matěj Peňáz, jo. Vím, že i Drány se do toho hodně drál, který zrovna třeba chtěl jít s tím Peňázem, vyloženě si o to říkal. A myslel jsem, že třeba Hroňáka dají s tím Anéčkem na odvetu, že by tohle lidi hodně zajímalo, takže to jsem docela překvapený, že tyhle věci tam se takhle neposkládaly, což si myslím, že je i škoda, jako no, protože třeba Vladovi Drany je za mě teďka jako možná jediný Čech, co by si s tím Peňázem mohl trošku soupeřit jako v té váze. A zase, no, to není tajemství, ale tady Aši Růžičkovi taky nabídli účast v pyramidě, asi to chtěli nějak přizpůsobit, aby šel to finále se Sivákem, protože to by byl hodně sledovaný zápas. Ale ten řekl, že teď jeho pozornost se ubrala na MMA a že už nechce, no, do undergroundu už ho vyhrál. Teď možná to bude to samý s Peňázem. Teď má zápas profi boxu. No jasně, a tak tušíme, jak a to co dopadne. A co jsem si říkal, tak si řekl nějaký nesmyslný peníze jako za ten underground, takže... Konce. No tak nic proti něčemu, zase je to sympatický krok pro ty MMA fanoušky, že se tomu chce věnovat. Nevím, jak to s ním teda bude, jak má třeba smlouvu s IAFkem, ale myslím si, že už se v nejbližší době něco vypíše, no. Nevím, s tím Dickem úplně, jak to
jak to proběhlo, jestli jsi to rozmyslel, nebo já jsem tak od začátku... Tak byl zraněnej, ne, co já vím. Tam hrála roli korona bez příznaků snad i, že jí měl růžička, ale už od začátku nám nějak nebylo jasný ten Dick, proč tu odvetu vůbec chce, no, že v undergroundu se nějak nepřiblížili k té zemi. Tak ale Dick tam špatnou nemá, co jsem tam slyšel, tak se tomu docela věnuje a underground, tam bylo jasný, že ty takedowny byly, to byl postavený turnaj stejně pro postojáře, ty MMAčkaři tam neměli šanci prostě, jediný, kdo to trošku vzal, jako byl Brichta, ale tam se s tím takedownem zbytečně vyloženě vysílil, stačilo, aby si ten frajer v tom sedl nebo se otočil na 4 a stejně se to nebodovalo. Je to pravda. Takže tímhle to bylo úplně jako vymazaný, jo, de facto nějaký ty takedowny. Já s tím, jak jsem spolupracoval přípravě s Majdou Šermovou, tak ta vlastně dva zápasy tam prohrála oba dva těsně a bylo to kvůli těm takedownům, který byly přesně jako občas sporně hodnocený, že někomu, někdo se polotočil a nic z toho nebylo, no, jasně. Někdo se polotočil, byli z toho byli, zase rozhodování je těžký, o tom žádná. Jo, a každý takedown je nesmírně fyzicky náročný, takže prostě tam jako... A ta demotivace, když si do něj dal hodně sil, on se ti otočil, je to neuznaný, no to musí taky hrát velkou roli. Třeba ten Kozubovský, když šel s Jankou, tak ten zvolil takovou strategii, že to vůbec nebránil, že tam prostě sednul, dobrý, Jankovi se započítal bod, když dal 3, nebo odečetl se Kozubovskýmu, ale on věděl, že se tím vyčerpává třeba za 8 minut, že si to vybere daň a vypnul ho. Že? A druhá věc tam nějaký, zase nebyla tam, je nutno říct, že tam kromě toho Brichty tam nebyla žádná MMA, nějaká, aspoň i Bčko dá se říct, jako jo, bylo to opravdu začátečníci, Cčkoví kluci prostě. Jo. Protože tam spousta těch zápasů byla jako disproporční. Jo, nevím, nevybavuju si teď zpětně, ačkoliv jsem to prošel, kdo tam byl na nějaký fakt MMA úrovni, krom toho Brichty, jakž takž Matouš Kohou, který už docela do toho proniknul, ale jinak ani nevím, teda no, co se dá, jako v té 8.5 určitě ne, v té 9.5 nebo v té 100 taky ne, teda v té 90 tam to bylo posunutý, že v 90 se žádný MMAčkař. Byl Krištofič, ne? Jo, Pirátka. No. Tak ten jako jo, svým způsobem. Ale jo, je to určitě pravda, no, šlo jim to hodně na ruku. Těm postojářům třeba ten Andy Čehovský, který že jo, bude zápasit právě v jednom ze superfightů, tak ten přišel za Lončákem údajně 14 dní před zápasem no a nějak jako potřebu naučit zem, Duda dohnala a vyhrál. A ubránil mu docela nesmyslně takedownu. Ale o něm hrozně hezky mluvil ten... Dohnala neznám moc ani no, ale... Čechovský je jeden z top jakoby určitě, a ten je uznávaný v Tajsku hodně. A jako Donal je taky, že kluka, ten jako jaký komplexní kluk, zápasil sandu na zemi, toho má spoustu, není vůbec jako, to bych určitě nezatracoval. On si tam nějak zranil ruku, co si pamatuju. Ale o tom Čechovský ale... mluvil hrozně hezky Lončák v podcastu u toho, u Patrika. Jakože právě nějak začali spolupracovat, takže jim to hrozně jako klaplo sedlo, že to je dobrý, no. Ale ten asi taky nebude nějak přesměrovávat do MMA, no, protože ten má budoucnost velkou v Thai boxu. Tak ona v Thai boxu se nedá říct, že je nějaká budoucnost, takže... tak, je... tak jako když máš ten sen, viď, tak se na to asi nevykašleš. Ale jako tak tyhle ten turnaj je taková jako naděje, že by ty postoje se mohly zařídit na ty MMA akce, stejně jako je to v tom... Tak One Championship, One Championship. To má, viď, a je to nesmírně atraktivní. Tam je to jakoby na sakra vysoký úrovni. Jenže One Championship je asijská kultura, samurajská, kde prostě uznávají každého jakýkoliv bojovníka, je to úplně jedno, co to je. To je pravda. A tady my jsme prostě Čecháčci, vole, jako když to řeknu s paměnutím idioti, to nechci urážet fanoušky, ale je to opravdu tragédie, co tam na těch sítích vyplodí a jak se na to koukají. A většinou jsou to samozřejmě lidi, co nemají se sportem nic společného. To je první věc, co jsem psal klukům ze Shorty, když jsme tohle vymýšleli, že jsem hrozně na ty komenty a že já na ně reagovat nebudu, protože jo, to nemám vole. Přesně, to akorát zbytečně to ztrácí sílu, ty lepší, ty kluci prostě psychicky silní na to serou a někoho to může rozebrat, jo, prostě, takže, ale tady, jo, tady se prostě nic neuznává, hraje se tady na zelený políčka, v tom to říkali sám ten Jirka v tom Ryzenu, prostě tady jedno, že vyhraješ nebo prohraješ, když tam nepředvedeš nějakou ostudu. Vždycky jde o výkon. Prostě tam ten prezident toho Ryzenu tak je nadšenej prostě z jakéhokoliv bojovníka, uznávají tam každýho a v tom se ti samozřejmě líp zápasí, než když jdeš na zápas s tím, že prohraješ a pak si tam bude Miloš, ty vole, číst na sociálních sítích 400 komentářů, jaká to je mrtka, pochcánek, ty vole, a ať vole už tam... Ukončil kariéru. A jo, a ať už tam neleze a budou mu to tam psát frajeři prostě od piva, ty vole, který bydlí u mámy, jako, to víš co, to je... fakt hrozný. Hlavně, to... jako fakt vždycky by se měl brát v potaz jenom ten výkon, no a ne to, jak to dopadlo, že jo, když někoho, řekněme, jako i v fuzovkách okradou na ty bodový rozhodčí,
tak jako lidi týden nadávají, že měl vyhrát, ale pak už to pamatuju, jako že prohrál a nějak dál se to neřeší. Že? A potom je to největší argument lidí v těch komentářích, jako že on prohrál 3 z posledních 5 a vlastně vůbec se nepodíváš nějak hlouběji, detailně. A nebo s kým prohrál, jo? Ten Miloš prohrál poslední zápas sporně, jo? V tom outučku s tím Christensenem. Jo, bývalý FS UFC. Zase měli keci nějaký lidi, že přijede Strejda, žádný Strejda rozhodně nepřijel, ten Fred to bylo vidět, to poznáš prostě jako fighter, ten Fred přijel normálně ve formě, připravený a jako tam, když jsi připravený, tak to nehraje roli, jestli je ti 35 nebo 38, koukněte se na Monstra, jo, nebo koukněte se na spoustu jiných hvězd teďka v UFC v tomhle věku, jo, takže to jsou keci prostě, ten Miloš dobrý je vynikající, jeden, podle mě jeden z nejlepších tady 90 roky, co vůbec je, a že tam udělal vyrovnaný zápas s frajerem, co má černý pás a historie v UFC prostě, a ten frajer prostě za mě přijel připravený a byl dobrý. Tak tohle úplná ostuda, že ty lidi si to dovolí něco psát, jo. Druhá věc je, že Miloš to měl spolknout ten výsledek rozhodčík a jít dál, protože samozřejmě ten zápas vyrovnaný byl a mohlo to dopadnout tak i tak, jo. Žádná krádež třeba za mě, ať je to můj kámoš, tak za mě to žádná krádež nebyla, prostě mohli to dát komukoliv. Takhle se to ve světě stane, jo. Právě, hodně se řešilo, to byla krádež, já jsem si to pouštěl, nějak jako, jsem si nebyl jistý a pak jsem to schválně pustil bez komentáře, že jsem si to dal bez zvuku. A jako dal se to určitě nabodovat 2-1 pro každýho, ale to, že to dopadlo takhle, tak jako nedá se vůbec nic říct. Remíza by tomu možná slušela, ale určitě to se moc nedává. No. No, dělal jsi podrobnou analýzu jakoby toho zápasu? To je docela dlouho, tyjo. Já dělám analýzy až od posledního ledna, bohužel. S Lízou. No by the way, zalít jsem své storíčko o ženských nějaký, že ty vole nechytáš náznaky o ženských, nějaká Líza je tam, nebo něco chvílou. Do tohohle nevidím právě, no. Nemoc studuje teď tu chemku, ne? Teďka tu chemickou fakultu hodně se věnuješ těm tabulkám periodickým a tak, ne? Slávím. Jsme seděli na oktagonu v kavárně. Já jsem se tam šel povídat s jednou docela pěknou hosteskou a teď jsem tam seděl a vrátím se. A tam samozřejmě tady mistr ještě s Malachem, to je další, jemu podobný. A tak co, analytiku. A analyzoval si. Kuzník tam byl, vej. No jestli, no všichni tam procházeli a vždycky Instagram už máš, co ještě potřebuješ, vole. Jaj, to chceš, to chceš. No. A dopadlo to dobře docela. Dobrý. Ale tak budeme nějaký zápasy teda. Jo, dobře, tak první superfight je teda Hron proti Strahinju Mitričovi. To Hrona vůbec neznám teda. Já jsem slyšel, že mu to občas jde, má pár fightů. Nějaký no. Bryňák, nůž, kopik a... No co, ty vlastně si s ním teď nemohl trénovat, tak co já řeknu, tak jsem ho občas vydal tady spárovat v Reinders. Hodně záživný kola měl teda s Martinkem, to vždycky posledních 30 vteřin se podívali na čas a jeli hák za hákem, jenom tak jako na očko, aby každý dal 40 úderů za tu půl minutku. Yes. Hodně divácky atraktivní, ale jako tento sype hodně na vůbec vysy netypnu. On je hlavně hrozný tempař prostě, no, na tu váhu a věk. Od začátku do konce, no, že tam měl snad 6 kol v řadě, úplně bez problémů. Posílal lidi i kolenama za kombinacema, jakože na tělo, jako hodně důrazný, no. On je původně od Karla Kajzera, že jo? Okay. Jo, já zhodu nějakém trénu, já nevím, 12 let, máme za sebou X campu v Holandsku společně, jezdím i za ním, jako spím tam doma u něj vlastně. Jo, různě to tam analyzujem, tu přípravu. A to je prostě týpek, no, to je nejlepší asi, co teďka jako ty Čechy můžou nabídnout, prostě, takže tam není o čem to, co řešit, ten frér má za sebou soupeře opravdu z celý světový špičky v té maximální úrovni, co je, jako to se nedá srovnávat s žádným, prostě ani, jo, můžeme to srovnávat teďka s Jirkou Procházkou třeba vlastně v MMA, jo, nebo na takovýhle úrovni, ale to prostě porazil třeba Krikliu dvakrát, to je frajer, který mě zlomil očnici. Jo, nejlepší, to je vlastně nejlepší Krikla, nejlepší, teď je to šampion v UFC, je to nejlepší striker na světě, napříč podle mě všema váhama, jakoby, jo, minimálně v 90 až ve 100, ve 110, tak je to jednoznačně nejlepší zápasník a Hroňák ho udělal, jako mají to spolu, myslím, že teda 2-1, jednou ho porazil Hroňák a dva chrávo neho, ale prostě si udělal vyrovnaný zápas. Na tomhle levelu prostě, no. Na tomhle levelu, takže. No, soupeř je Srb, že jo, mistr srbského vaku pro, myslím jo, si. Jo, a pak nějaký bronz v normálním vaku, na světovém.
Každopádně já dřív, když jsem měl tu svou instagramovou stránku, tak jsem si zakládal na tom, když je nějaký zápas, tak hrozně hypovat, že jo, ty lidi, že jako tady jde Usman, který je nejlepší v wrestle, proti němu jde Maja, má 12 submisí, ale každý tak nějak tušil, že ho na tu zem nevezme, je úplně irrelevantní, kolik má submisí, takže jako tady nebudeme zvelebovat ty soupeře, stejně všichni ve finále budeme hrozně fandit Hronovi a bude nám nepříjemný, když uvidíme Mitriče dávat rány, že jo. Fandit mu budeme, nicméně, když máš při sobě Srba, tak to nikde není snadný. Určitě, no, jenomže jako všichni tak nějak doufáme spíš pro ten jednostrannější zápas, pro domácího zápasníka. Já myslím si, že s tím poradí, no. A kolik lidí tak v České republice má přes 100 zápasů? Spable má nějakých 113, tady rekord 84-19-3, ty vole. Spable má 108, myslím. Aha. Já jsem točil s Michalem Kočmářem, podcastem, má přes 110, říkal s tím, že pro amatéru má třeba 10-15, takže to bylo taky okolo toho kila v profi. Stovečka slušná. To je hustý, jako no. Jinak jako nikdo, no. A jako pozbírat to v tom profi, takovýhle množství zápasů je fakt šílený prostě, to. Protože když dáš amatérský fight, jak máš turnaj, uděláš 3-4 zápasy, když se ti daří, že a skáčeš mnohem rychlejší, ale ty profi akce jsou většinou ve jednom fightu. Po delší přípravě. Takže hlavně další rekonvalescence. Všecko prostě, no, to je fakt jako úplně jiný level tohle. No. Pak je tady Matěj Kozubovský versus Sebastian Fabšo. To je jako zápas, na který se možná těším ze všech nejvíc. Já jsem taky zdravý, no. Teď jsem nějak dohledával starší zápasy v tom tieboxu toho Kozubovského a určitě doporučuji zápas s Benkem. To je tam teda sice rozdělený, tak jako jedno video první kolo, druhý video má minutu 20, je to druhý kolo, takže všichni tuší, kdy to skončí přibližně, ale stálo to za to určitě. Ten potrápil i Brichtu hodně. Potrápil Ducára, že ho porazil Benko třeba. Jo, Kozubovský jen právě. Měl vyrovnaný zápas s Brichtou. Jo. A Kozubovský výborný postojář, trénuje Holuboš Uda, že jo, legenda taky. Trénuje ve Spejblu vlastně velmi často, jsem s ním spároval a tam... Vene z Kralup, ne? Tam prostě to je takový jako lehčí peněz, se dá říct, výkonností, jo. Tam si myslím, že ten zápas... nejdřív jsem se jako nad tím zamyslel, že ten Fabšo je opravdu takový tank, jak říká, ale když jsem se pak jako nad tím zamyslel víc, ty zkušenosti a ty sparingy, co má Kozubáš, tak si myslím, že to bude jako jednoznačný zápas. Hlavně jako Fabšo může být výborný, ale konec konce mu 19 let, takže ta zkušenost zase jakoby, může hrát roli. Zkušenost bude hrát roli, ale Fabšo nebude mít strach. On je takový, my přijdeme. Určitě, no, jako nabehnu tam ale ten Fabšo těží ze síly. No. A na to je ten Kozubáš zvyklý. Ten prostě Kozubáš, když měl 80 kg, tak se tam spároval s náma ze 100 kg, prostě s Hronem se mnou. My jsme ho nijak jako nikdy moc neohrozili. Jako, jo, samozřejmě, kdybychom sepli, tak jo, ale spárovali jsme s ním normálně tvrdě, prostě naplno, jo, dá se říct. Jo, i když jsme měli převahu 10-15 kg, teď už on už je teďka těžší, namakanější. Já jsem s ním teďka nespároval naposled, ale tak půl roku naspátek ještě, jo, a prostě byl fakt dobrý, tvrdý. Vypíná tam na spotky fréry, má superový spotky a superový boxing od toho všude a je prostě tvrdý a neposere se, to je důležitý a vydrží, jo? Což je dominanta toho Fabši, že se z něho ty lidi poserou a ustupujou, ale ten Kozubovský tohle má úplně jako hozený jinak, si myslím. Takže tady všichni tři říkáme, že vyhraje Kozubovský, jako takže si lidi můžou tak, to je náš tip. Určitě vsadit. Takže první tip máme Hrona, druhý máme Kozubovskýho. A u toho Fabše je jediný, co, že ten je zvyklý na ty malý rukavice a Kozubáč asi úplně není. No zase vypnul s tím Janku, šel s tím Brichtou, ale já bych už nic jiného. Stejně bych se přikládal k němu. Je sympatičtější, komplexnější za mě. Může se každý trefit, no, tak je to... Jasný, je to fajn, je to malá rukavice, no, ale když to vem prostě ze zkušeností a z toho pohledu, že nebudem hrát na náhodu a na lucky punch, tak samozřejmě prostě Kozubáč. Pak je tady Moravčík versus Daniš, což je teda hodně odvážný vydávat za zápas století, tady boxerský, samozřejmě, hodně se na to těším, ale jako jo, zápas století je hodně velký pojem. Jsou to hodně velký jména. Daniš, si pamatuju, už teda bohužel jako z Heroes Gate různě a potom jsem ho moc nesledoval, takže já tu jeho kariéru znám nějakých 5-6 let naspátek a co se dělo potom moc teda nevím, teď vím, že měl něco nějaký taky v Oktagonu, ne, v MMA. S Brožem šel. Jo, ale tak. No, tak to zase nedá hodnotit podle Brože, jakoby, že to je wrestler čistý, že jo? A no, tak tam za mě asi jako to je jednoznačný úplně. Jako, nějaký lidi říkají, že ne, ale... A ještě s tím Hromkem vlastně šel. A to bylo asi otázka minuty, no, to jsou nějaký lokty. Já jsem ho viděl Daniše třeba s Toleou, což je prostě 6 let, jo? Od té doby uděláš pokrok, ale taky už... Kolik mu je Danišovi, myslím. Už taky, no, není to mladý nadějný frér, takže jako...
tohle ho úplně vymazal a Moravčík úplně vymazal tohle. Já vím, že takhle by se neměli, takhle by se to hodnotit nemělo, ale jako... Otázka, jakou bude hrát roli, že on už jako poslední roky zasvětil tomu boji s malýma rukavicem a Daniš. A to si myslím, že Moravčík, který má i s x tajcema zápasy, kde kolik máš malý osmičky, to není to už pravda. To takový rozdíl, máš tam tvrdý hlavně tejpy, což těch malých nemáš, jo, a ono ten malý v osmičce rukavice, tvrdý tejp, který nikdo nekontroluje, na to byl specialista Machajda, to jsi tam měl takovýhle, jo. Měl jsem jednou, no. Jo, a takhle mi ten Krikla zlomil třeba tu očnici prostě jedním přesným úderem a Moravčík je, ten má takový soupeře za sebou, to je vlastně ekvivalent Hronovi, jo, v té samé váze, jo, prostě vlastně Hron, Spable a Moravčík je takováhle trojka, kde Jirka Žák ještě teda, abych někoho nesrazil, jo, a za ním je hrozná mezera prostě, jo, fakt velká a pak až jsou ostatní, jo, nějak Píno třeba takhle, jo, ale mezi nima není žádný ekvivalent prostě, jo, takže to si myslím, že a Moravčík je super talent, to není žádný kluk, co to dřevo 16, ten, co já vím, tak ho podporovali hodně rodiče, začal nějak až v 21, ale to prostě sportovní super talent, co má brutální oko a fyzičku a hlavu a všechno dohromady prostě. Já v tomhle zápasu pro mě, protože Igora jsem neměl na podcastu a bylo to mega super povídání, hrozný sympaťák, takže já budu asi fanit Igorovi, ale vím, že to bude kurva těžký, no. Takže... Jo, s Fertexem šel Moravčík. Jako, ne, jako nesmyslný zápas. Stál to prostě, jako, takže... No uvidíme, vždycky je to o tom, jak je to formě, taky už je to fotřík od rodiny, co se budeme povídat, takže... Takže tam prostě to pak trošku jde už jiným směrem, to můžeš asi říct sám, že jo, teďka. Trošku z kopce. Vždycky to tak je, vždycky říkají, že ne, a pak mají děti, ty fajci a jde to do prdele. Bo. Takže potom je tu Andy Čehovský a proti němu Teo Mikelič. To jsem si nějak proklepával, viděl jsem, že poslední zápas vyhrál na hodně pěkný headkick. Dobře to sype, byl dvakrát v Glory. S tím, že teda měl vždycky jednorázovou příležitost, jednou, že to bylo v Chorvatsku, snad tam prohrál na body a pak ještě někde o rok později taky prohrál, takže už nedostal další příležitost. Ale v obojí to bylo na body, myslím si, že jednomyslný rozhodnutí. Má nějaký rekord 16-10, myslím, něco takového. Nicméně o tom Čehovským už tam mluvili a myslím si, že ten jako bude zápas od zápasu ještě lepší a lepší. Když je to trojmyslný rozhodnutí, to funguje jinak, nebo... No. Ty to vůbec jako nespolupracuje se mnou, ty vole, já tak většinou bývám výřečný, to jsou takový očekávatelný a evidentní otázky. Ten neočekávatelný, no, ty tak já nevím, ne, tak to zajímavé, co je trojmyslný prostě rozhodnutí, no, ty vole, mě to napadlo, bych to chtěl zanalizovat, vole. Ale pak si uděláme konzultaci. No, každopádně ten Čehovský taky trénuje u nás, takže taky ho znám, no. Takže už ti řekl, že jsem jmenuje Čehovský. A... To je zase, no, prostě talentovaný, fakt nebezpečný kluk. Takže já toho soupeře neznám, takže to nemůžu hodnotit, ale určitě ten zápas bude dobrý. Ono je snad taky nějakých 22-23 Čehovskýmu a co jsem tak koukal, tak hodně prohazuje postoje. S tím Dohnalem vždycky věděl, že je, no, tušil, kdy ho bude tlačit, změnil postoj a měl hezky nabitý to zadní levý koleno a krásně ho trefoval. Fakt má odhad. Má libový ty tajský věci. No. Tady v tom turnaj celkově bude hrát, si myslím, ten Thai box, jakoby ta příprava, ty klinče. To je škoda, že nevíme, jak to tam bude hozený na ty pravidla, jestli budou aktivní, pasivní, dlouhý, jo, tak to tam může hrát velkou roli, hlavně v té pyramidě, si myslím, kde je favorit. Sivák vlastně a k tomu se dostaneme. Tak jsme tam. Tak jo, takže za nás Čehovský u toho předchozího Moravčík, tamhle Daníš asi, viď? No a pak tu máme Moniku Chochlíkovou proti Kláře Strnadový. Chochlíková teda má za sebou úspěšný Bellator debut. Pěkný fotky udělala teďka pro nějaký časák. No, ona má ve zvyku, ale právě tam se hodně oslavovala ta její submise, to bych trošku přešel, tomu se říká louskáček v MMA komunitě a spíš to ukazuje neznalost grapplingu té soupeřky. No, ale předtím snad ty sestřelila headkickem do soupeřku a měla i zápas, vlastně měla super fight v tom minulém undergroundu, no a tam vyhrála na body. Ale všeobecně. Jako... Tam bylo krásně vidět, ona vlastně jí se stalo trošku to, co mě, ona jí sestřelila a teď nad ní stála, nevěděla, co má dělat. No, jako, a pak teda
pak ji ukončila tím, když už Fanika nemohla, no, tím louskáčkem. Asi si nepřiučit louskáček a příštěho rád? Přesně, no, příštěho, ale příštěho se střelím a skočím na něj louskáček. Yes. Myslím, že André dostane trošku o infarkt, takže nebude, co to dělá, ty vole. A to viděl, já to viděl. Bej, ty vole, to tam lezu, ne, do toho. Neskočí na záda, ty vole. To porozběješ, ty vole. To na srčku. Yes. A Klára Stranová, Češka, kterou znám, byla mimo Everprez, na nějaký moje kempy, když jsem ještě pořádal, maličká drobonka, přijde mi, myslím si, že menší. Já ani nevím, jako moje váhu. Jako maličkou strašně, jako 52 si myslím. Ale je strašně rychlá. Ale myslím si, že Chohlíková bude jakoby tvrdší, no. Ale nechme se překvapit, každopádně to je hezky poskládný zápas. Určitě, jako všeobecně, není žádný super fight. Vážení by mělo být normálně den předem, to na to nemáme informace. Bych řekl, že jo. Že nebo jako underground bylo, underground byl vlastně první, byl v ten den, že jo. No ale tady si myslím, že to bude normálně den předem. To doufám teda. Pro všechny. Tak to mě ani nenapadlo zjišťovat popravdě. Budeme věřit, že to nějak vymýšlím. No. A potom je teda poslední super fight. A to je Melvin Mané a proti němu Patrik Křižan. Mané, ten teda teď prohrál s Fošumem. Myslím si, že si dali vzájemně knockdowny. Že teda potom... Já jsem neviděl teda. Jo, on mu dal koleno, já Fošumu. Já jsem to viděl, on vlastně, no, jak říkáš, no. Jo, dal mu koleno na hlavu. Fošum se nějak zpamatoval. A pak dal capáček. Dal mu capák, Melvin se do toho vohl a pak ho ukončil takovým tvrdým ground poundem, no. Jo, pak si pamatuju vlastně, že Fošuma se ptali při zápasovém rozhovoru, jak cítil to koleno, a on, ne, to je v pohodě, já mám silnej střed těla, ne, když vlastně dostal do hlavy a nepamatoval si jasně. To, bohužel. Tam to trošku Mané technicky neto, no, si myslím, takticky, technicky nezvládl, tam si myslím, že mohl trošku, já jsem úplně koukal, co vlastně dělá, jak ten zápas začal, protože tam, za mě tam byla jasná taktika ho to první kolo prostě unavit, vybodovávat a tancovat kolem něj, ačkoliv Fošum startuje jakoby za náš, za můj gym, ale tak jakoby svůj pohled, že o trenerských domů můžu a nechápu, proč se tam do něj pustil a začal se tam s ním přebíjet, jako vůbec to nechápu, vůbec jsem to nepochopil, přesně jsem si myslel, že bude kolem něj lítat, tancovat, protože Fošum je silný a jeho největší slabina je kardio, prostě ten zápas, kdyby měl o 30 sekund díl, tak už se vyvíjí úplně jinak, jo, ale... Hlavně pro Maného by asi ani nebyla tak nedosažitelná ta light heavy, no, že jako má nějakou váhu ještě, kterou mohl sem dát. On to chodí jako prej nechce, no, čemu se já sám divím, vlastně, taky nějak se bavili, že bych s ním šel někdy, ale já prostě tu super juchoji nechci a on zase nechce hubnout, ale já to trošku chápu, že on... Jestli už teďka je takhle těžký a on je mladý kluk, má silný nohy hodně, tak zase nevím, no, z trenerského pohledu je dobrý si zvykat už na tu těžkou váhu, když ní zápasit bude, ale líp třeba stavět, ten zápas prostě si prohrál sám, jo. Ale zase jestli prostě už má kolem 100 kilo, je takhle mladý a ví, že prostě to chodit nebude, tu lehčí, tak, jasně. Tak tomu rozumím, proč to schazová nechtějí. Jo, vlastně Mané šel s tím Hronem, tak máš něco ještě k tomu zápasu, co jsi doplnil. Jako Manečko, jak šel s tím Hronem? No. Tam hrálo roli nějaký zranění nohy, ne? Že si něco udělal s kolenem Hron. Bolelo ho koleno, ale jako bych to na to úplně nesváděl, mě to spíš přišlo, že se na to úplně vysral, na tu obranu, jako, že, no, protože on tam, jedna věc, ta jeho bolela noha, ale druhá věc, že on tam neměl ani záškuby nějaký obrany techniky, jo? On tam nedal jedinkrát tam nedal, to co uděláš i automaticky, prostě, nějaký háček nebo něco, prostě neudělal to vůbec, no. Jako zlomil mu tam nos a Mané to perfektně takticky, teda divil jsem se, že to udejchal, jo, takhle tam házet takedown jeden za druhým ve 100 kilech, prostě, bohužel jako měl na svý straně Dominika Luxe a nedá se nic dělat, prostě, tam bylo jasný, vole, že... Prostě když ti stojí Dominik Lux, ty vole, za plotem, tak... Už je to daný, jo. Tak je to daný, vole, prostě bohužel, no. Příště by se uměl zjít Tomáš. Má nějakou takovouhle pověst, kterou neznám? A udělá to, ne? To si dáme prdel, tak celkově, vole. Okej. No, to byl poslední super fight, tady typujem. Jo, vlastně ještě jsme nezmínili toho Křižana, který ho jako známe víceméně, jenom z Undergroundu. Který šel z Undergroundu s Tlkancem. S Tlkancem, no. Jasně, relativně šikovný kickboxer.
ale myslím si, že Melvin bude tvrdší jako tady v tom. Ale zase, jestli šel... Jako pěkně rozkopával nohy, zase boxeruje rozkopávat nohy a samozřejmě první, co uděláš, takže... Šel v undergroundu s trkancem 90, kde byla váha v den akce, tak jako kolik ten Ferre může mít, jasně, jo. No, zápasil 8-6 většinu věcí, co jsem koukal. No, tak to prostě, já, když si vemem s tím, že Melvin si celkem slušně poradil s Reisigerem 120 kilovým a i v tom zápase byl opravdu silný fyzicky na kontakt, na klinče, zrovna na klinče říkal Palec, že ty jo, on měl fakt tu sílu takovou chlapskou, to jsem nečekal. Tak vole, nevím, co tam jako chce vymýšlet kluk, co má normálně 90 kg třeba v tom postoji, to je, v tom MMA to je ještě víc znát, ale v tom postoji to je znát taky, jako, když se klinčuje. Prostě. Když dostaneš blbej jab v malý rukavici od někoho, kdo má o 10 kg. Jako, kolik má Melvin váhu normálně, tušíte? To nemám tušení. Já si myslím, že bude mít rozmezí 102, 98 až 102 třeba. No. Takže o 10 kg víc teoreticky než on. No, no, a má opravdu ty nohy má super, jako to jsem koukal, jak se rozcvičovali vedle nás v šatně, tam lítají ty, ten, tam ty high kicky, round kicky, jsou, jsou dobrý, to má vymakaný. On hrál předtím fotbal, než přešel na bojový sport. Jo, on hrál fotbal, ale právě z toho fotbalu je nadejchaný a fyzicky vybavený dobře si myslím, jo, to kardio má prostě super, jo. Jak s palcem, tak s hronem, tak ty vole, furt mohl, se dá říct. Good. Takže to byl teda poslední superfight a pak je tady ta pyramida, jejich, ve který teda bude Vašek Sivák, Michal Krčmář, Vlado Lengál, Marko Novák, tyjo Páleš je křesním jménem. Milan. To je pornoherec, Marko. Můj bratranec. To neznám. A pak je tam teda zahraniční účast, to je Bailey. Počkej, když si říkáš, že je ze Slovenska, ten Marko. Jo, Marko to, je. To je taky zahraniční účast, přece. A nebo jenom rodiče, kteří chtěli zajímavý jméno. Vnímáme domácí scénu jako CZSK, ne, Dané? To je svíš, no. Pak je tu Bailey Sadgen? Asi. Nevím. Karsten Ringley a... ne, Ringler. A Mark Dasrey z Německa. To jsou tři jména, které jsem nějak jako neproklepával. Já jsem za ně mrknul. Mark půjde s Markem, to vypadá asi. No, jak bude, to ještě není nalosovaný, že? To ještě nikdo neví. To se netuší, podle mě... Někdy jako do 2-3 dnů vydají toho pavouka. Já si myslím, že to budou normálně, grafiku. Jak se to dělá klasicky. Jak jsme třeba v Young Games, buď míčky z klobouku, yes. A nebo takový ten kolotoč s jménama. Yes, no to bylo super, kdyby to bylo opravdu náhodně, no takhle. Otázka, jestli to nechtějí nějak jako formovat, aby tam byly nějaký zápasy, co se jim líbí. No ale jako v tady, když máš 3 zápasy za večer, tak tam musí hrát roli velká řada faktorů. Že takhle bychom si mohli říct jako favorit Sivák, ale jako není nemožný první zápas vyhrát. No, ale on je to ten Thai box. Tak právě jsem nad tím taky, ten Sivák byl za mě jako jednoznačný favorit, jenže on je to ten Thai box. A on je lehoučky hlavně, ne? On bude přibírat to je tam jako 5 kilo. Spousta lidí tam je, že zápasejí nižší váhu než 70. Spousta z nich chvíli 67, mohu chvíli 63 Sivák teda, že jo? No, ten Thai box prostě... To je otázka, že nevíme, jak budou ty pravidla, jo, tam jestli Krčmář se na něj bude lepit tak. Prostě, který má fakt v tom zkušenosti, tak ho klidně může jako... Utáhat na to lidi. Klidně ho může utáhat a naházet prostě jebat s ním vozem, rvát mu tam lokty, který vlastně nebudou, vlastně ty bojenou ve finále, jo. Pak je tam ten Páleš, že jo. Jo, taky výborný tady boxer, že jo. Zase Páleš, který jestli bude ve formě, tam už taky trošku bude hrát, si myslím, že už on už bude jak my, taky nějak asi věkové. Takže tam je za mě otázka, jaký bude Páleš v formě, za mě je Páleš favorit, jakoby, protože ten má prostě, to je to samý zase, co jsme říkali, jako ten Vlado, má moravčí hro, ten má takový soupeře za sebou, že ten neuvěřitelný Sivák prostě furt jako... jako něco někde se vyjadřuje, říká, ale on prostě nefajtoval 5x3 minuty s nějakým tyhle top fakt jako brutálním profíkem, jako třeba Páleš, jo. Jako můžeš být lepší, on narazíš v prvním kole na Lengála, porazíš ho na body, zlámeš si ruku, viď? No, ani to je nemrkne. Druhá věc, že... Tak to je specifikum té pyramidy prostě, no, že to je fakt těžký tam rozložit ty síly, to což úplně nemůžeš, protože se budeš šetřit, jak to prohraješ. A jako za mě ta pyramida je extrém, nechci tady působit nějak jako posraně, ale ani nevím, jestli by mi to za to stálo, jako za 10, kolik tam je, 10 tisíc euro, 3 profi fighty za jeden večer v malých rukavičkách, ale nikdy to nikdy nebylo takováhle pyramida, co já teda vím historicky. To je fakt jako old school jako prase, no. A ty lidi si neuvědomují, že to by praskne ta kost na té lepce to nic, a to není poznat vůbec, jo, dokud prostě se ráno nezbudíš, nemáš to oteklý, nebolí tě hlava. A do druhého fightu, když půjdeš s nějakým takovým zraněním, tak jako to může skončit fakt jako blbě, takže právě, ty vole. No, jako když jsi viděl třeba toho Brichtu, jak se štípe s Kozubovským a říkáš si, on po tady tom za 2 týdny bude zápasy, jako
To bude úplně stejný a máš to za dvě hodiny. Tohle je v jeden večer prostě, jako no, asi možná proto to udělali v té 70, v té super tíze by to si to neumím představit, jako v super těžkou pyramidu. No, kdyby ty lidi dehydratovali, museli nějak hodně schazovat, že ty jako jsou lehčí, tak to nemusí. No, tady tu váhu mají víc ty lidi, no. Kdyby se dehydratoval a den na to se třikrát štípal. A tak stará kajnička bývala taky, že jo, osmičková pyramida těžkých váh. Ale velký rukavice. Ale velký rukavice a jiný peníze. A hlavně dneska se jiný peníze a úplný profíci, že jo? Jasně, tohle 100% profíci. A to Japonsko taky hlavně k tomu přistupovalo trošku jinak než v Evropě, tam prostě vím, že Hakim dostal káčko a tam jedeš do nemocnice, screeny prostě, jo, ledovačky a trošku, jako starají se tam hodně, si myslím, víc předbíhají tady těm věcem, jako. Tady úplně nevím, jak by to probíhalo, jako asi si to musíš sám všechno ošéfovat. No já si těch zahraničních jsem na ně mrknul, jednoho jsem vůbec nenašel. Ale těžký, no, hlavně u hodně lidí je takový trend, že si napíšu jejich jméno, vyskočí mi stránky Oktagonu a píšou tam rekord 3-3-3 u všech. To je nějaká chyba, protože pak rozklikneš stránku a tam to není už, tam nevím, to má nějaký takovýhle fuck up ale jako hodně věcí je tam nevypsaných a často jako o ty vypsaný rekordy se nemá smysl opírat, protože tam bude půlka nezapsaná. No, hlavně ještě u amatérských. Jasně, no. Třeba u toho Siváka má kotel v těch amatérech, vyhrál Vako v juniorech i v dospělých, to jako musím uznat, že to je pecka. Je mladý a není zvyklý na thaibox, no. Tak ale když šel s tím Mochájevem na XFN-ku, tak ten mu docela zatopil, tam už ke konci to určitě nebyl tak jednostavný. No, Mochájev. Jo, Mochájev a Mochájev je... Tak ten ho porazil, že jo, a prostě mu to nedali, jo, ale tam samozřejmě tam byl knockdown, a de facto 2,5 kola prostě byly jeho ještě knockdown, no, a pak dali extra round prostě, takže tam to byla kampaň. Jak by řekl Péťa Kaleš, byla to kampaň. Nebo Babiš. Šaký Lengal, Pecka, to je jasný. Míša Krčmář, mega zkušený, ty a Pecka sympatiák, jak jsem si teď dělal podcast. A ještě si zahraničních ten Angličan, ten Bailey. Tak nějaký zápasy na Glory. Má tam 4-3, si myslím, něco takového, ale přišel mi hrozně, hrozně jako maličkej. Má nějaký zápasy 6-5, nebo něco takového. A zase jako na tom Glory je úroveň, takže si máš 4-3 na Glory, může to být zajímavý. Jako kdokoliv má jedinou výhru v Glory, tak si zaslouží respektu. Tak. Jak je možný? Tam mám 3-0, 0-3 teda, tam mám. A trochu tě respektuju. Malinko jenom, jo. Kdybych jako bych tě znal v tom Gloria, zanalizoval bys ten zápas přesně předtím tak, toho soupeře, tak třeba já jsem do dneška nesanalizoval, vole, proč tě dali s možným, když vědí, že prostě Česko a Slovensko je jako zajedno. Protože tenkrát měl možňák nůž na krku a v okamžiku, kdybych vyhrál, tak už si myslím, že mu tu smlouvu neprodlouží. On teda naštěstí prostě jsem ho nechal vyhrát. Tak. jsem bratr český, takže v pohodě. A to poslední jméno? Tyjo. Mark Dasrey. Mark Dasrey, nevím, jestli Němec nebo Belgičan, něco takového. Myslím, že Němec. Ale to je za mě takový jako černý kuň té pyramidy. Zápasil Muay Thai Extreme a ještě jednu takovouhle tu tajskou tákovinu, kde občas zápasej. No to vypadá jako, že mají omotaný ruce provázky, oni mají pod tím rukavice malý. Ale prostě zvykli na menší rukavice v nějakých akcích a takový ten ortodoxní tajský styl hodně zachytává, hodně luktuje, skáče věci, takže ten si myslím, že by mohl být jako nepříjemný vlastně. No. Bílý kůň je kdo teda? No, kdo si myslíme? Já někam si Váka říct nemůžu, protože to bude rasistický, že jo, vole. Piči, vole. To je zase se toho někdo chytne. Hoďte typ na vítěze pyramidy. Řekněme tomu vítěz pyramidy, nebo to žádný. Ale jestli budou nechávat opravdu klinče dlouhý, tak si myslím, že ten Krčmář za mě může jako velice to tam zamíchat. A prostě Sivák, Krčmář, Páleš. A uvidíme, no. Tam uvidíme, jak se Sivák popere s tou tvrdostí, jak se popere, že Sivák je zvyklý, že mu každý padá, že si s každým vytře prdel, jo. A tam bude rozdíl prostě, jestli on to do Páleše vysype a Páleš udělá a půjde mu to vrátit, tak je možný, že to je kousne, protože tohle se mu moc nestalo, ale bohužel v tom profi, jako u lidí, jako je Páleš, je to úplně jako možný, jo, takže uvidíme. No, jako nejvíc určitě fandím Krčmářovi a zároveň mi to přijde jako hodně logický typ, no, ten má tu zkušenost, samozřejmě ty pravidla, jako škoda, že to nevíme přesně, ale jako dává to velký smysl, no, určitě to dokáže to kontrolovat 9 minut ten zápas. Jo. A u toho Siváka,
to je otázka, vždycky šel do zápasu a čerpal z toho, že je mnohem rychlejší než ten soupeř. A když teď najednou přijde proti někomu, kdo má 100 fightů a zjistí, že je stejně rychlej, akorát ještě techničtější, tak jako co bude dělat? Ale možná stejně rychlej nebude, ale bude mít zkušenost. No. A dokáže to nějak... Rychlejší nebudou, no. Toto si Váka jsem viděl několik zápasů i naživo. Tak a timing beat speed, takže to je přesně ono, může být rychlej, ale ty kluci budou mít jiný timing, no, možná. No, tak za mě krčmář tím pádem. Dobré. Moderátor? Jo, jako... No za mě... Jo, chceš ty jména pravit. Krčmář nebo Páleš. Myslím, že tam je to tak nebo tak, podle toho, kdo bude mít s naší cestu... Jsem zvědavý, jestli nám aspoň jeden typ vyjde. Yes. Opravdě. To je otázka, že to je ta pyramida, no. Jak říkáš, tam prostě se tam může... To je kolikrát tu, tu velkou K1čku... Kolikrát to nevyhrál nikdy ten favorit, dá se říct, že jo, ten Badrari opravdu skillově byl jeden z nejlepších frérů a nikdy to nevyhrál. Vždycky to nějak posral, nebo se zranil, nebo spíš to posral. Jo. Takový detail, jednou špatně vykraješ kop, viď, máš předloktí v prdeli. Jo. Zároveň nejsem ani schopný předpovědět třeba, kolik, jaká část zápasu skončí na KO, kde to bude na body. Nemám tušení, jak to pojmou, jaký bude vůbec ten přístup těch bojovníků, když budou vědět, jako teď jdu stajit s tím zabijákem, ale pak jdu ještě tak s dalšíma dvěma. No. Jaký je přístup, když máš fakt malinký rukavičky? Nezranit se, nezlomit si, anebo prostě. Naopak co nejrychleji to ukončit. A když to nevyjde? V těch malých, ale to je blbý, no, jsme viděli Růžička Lengál vlastně, že jo, tak Lengál si, dobrý zápas, si zlomil ruku hned vlastně, jo, v druhém kole asi. A je to boxer, který by to měl umět trefit. Takže to je otázka, no, že to by to, a v té šatně se ti to probere, a pokud s tím prostě neboukneš, jako. No, to... A jednou rukou tu úplně neuhraješ. Jako Uriah Faber, který si v WEC zlomil obě ruce proti Mikeu Brownovi, tak dával jenom lokty, no, další dvě kola. Takže máš kombinaci 1-2-1 loktama. Aha. Prohrál, no. Když jsem byl poprvé v Tajsku, tak jsme byli v Legacy Gym, byl tam Kanaďan, Von Anderson se jmenoval, to je jedno, v té době ještě zápasil. A odletěl na zápas do Číny, vrátil se a měl obě dvě ruce v kipsu po zápase. Taky ho dokázal vyhrát, ale prostě zlámaný obě dvě ruce, no. Je to masakr, no. Je strašný, tyjo. A ještě bude hrát určitě roli vlastně to finále, tam je možný, že bude ve finále třeba Sivák a teď tam bude buď krčmář, Páleš a ty lokty, jo. Tam prostě to Sivák nikdy nedělal a to je opravdu nepříjemné. To mění hru, no. To dost mění hru, no, ty lokty, jako. Hlavně si myslím, že to bude velká součást strategie právě na něj, u těch lidí, že si budou říkat, když s ním půjdu v finále, tak nebudu dávat lokty jenom z tohohle úhlu, ale můžu tady ty tamty, které by normálně nevyšly proti Tajci. Takhle vlastně Tomáš, on prohrál s Corbettem, o kterém si myslím, že v klasickém kickboxu K1 by ho porazil. Nathan Corbett to byl nejlepší Thai boxer, vlastně 95 světa. A šli s loktama, ten Corbett tam rozjel hned v první kombinaci takový prostě tornádo, že bam, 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 loket, bam a byl konec prostě, jo, a ten Tomáš to vůbec jako nechyt a Tomáš nikdy moc hokty nejezdil, za mladá, vím, že začíná tady boxem, ale pak to směřoval hodně do té K1, takže jako to je hodně znát, jako ty lokty. Andrej povídal, že když se připravoval na nějakou pyramidu, jak věděl, že půjde proti Holanďanům, že se mezi nimi jako, jak věděl, že Holanděni zaostávají, co se loktů týče někdy. Tak celou strategii založili na loktech, pak přišli do šatny, při rozhodčí řekne no elbows allowed. Paráda, konec. Yep. A jak to dopadlo? To si neuvědomuji, nějak mě z toho hodně míchá, vždycky povídám o nějaký pyramidě. Jednou Hell's Bells sraz, jednou tady to. No nicméně, co si myslíte, jak se to jako chytne celkově, ty vole? Já si myslím, že tohle to bude překvapení v dobrém slova smyslu, protože spousta lidí mladší, sorry, ne, ale mladší kluci sledují primárně to MMA, protože prostě to má největší hype a všechno a tím, že teďko není nic jiného sledovat, tak smrknou i na tohle a jednou si řeknu, či vole, to je vlastně jako pěkný. Takže jako mohlo by to podle mě pomoct té postojové scéně hodně. Jako taky tomu věřím, mě ten první underground bavil strašně moc, bylo mi líto, když to končilo celý, jo. Bylo mi líto, ještě tam bylo tím, že tam byly ty lidi známí z OKTAGONu, zase si myslím. Ale fandil jsem i tobě. My jsme tomu jenom jako přivařili rybníček a de facto jsme se na to zviditelnili, ale kvůli tomu ani nám nefandili, ani nás neznali. Já jsem tam byl, že jo, s Gottwaldem prostě, to jsem si čet komenty, jako, že prostě, to je jasný, že jo, a tady to, no. Jo, takže, a tady je vidět zase nevzdělanost těch lidí, jo. Tady člověk, co sleduje prostě rok a půl MMA, tak najednou mu patří svět. Outsideru je frajera, který byl v Glory, má 50-60 zápasů, nebo Hrona, co má prostě 100 zápasů. A ty lidi se nad tím neumí sportovně zamyslet, že už ten člověk, už to je jedno, že neumí MMA, ale už má nějakou sportovní výkon. Já taky, já prostě jsem, že jo, atlet a
přišel jsem blbnout do džunglu v kimonu, s bílým páskem neuměl jsem nic a taky se mi tam podařilo utáhnout modrý nebo fialový, protože to prostě nebyli sportovci, jako ty lidi, jo. A takhle je to stejný, prostě ten striker versus MMA fighter prostě, jo. Ten fighter může být lepší skillově, ale v celkovém tom součtu prostě ty zkušenosti a ta hlava a všechno dělá svý, jo. Jako, když jsi zvyklý se štípat, ty vole, 10 let nebo 12 let, takže jako, co pak, jako si myslíš, že to... A je to jako hodně častý trend, no, že lidi favorizují toho, koho znají líp a nějak se ani nad tím víc nezamyslel. Já jsem kvůli tomu přestal dělat sázky na shorties, protože jsem vždycky jako... Sice jsem si ty lidi proklepával a říkám si, jo, tak v tady té organizaci udělal 12-0, ale tady ten má 10 zápasů v UFC, tak ten to urve, ne, to je prostě oblíbenec, no, a pak dostal přes hubu, druhý má 13-0 a už se o něm mluví jako o budoucím šampionovi, akorát ho nikdo neznal před rokem. Takže jako... V tady tom ohledu se lidi nechají často unést. No. Tak v okamžiku pak, když už samozřejmě fightuješ v UFC, tak už nějakou historii dohledatelnou máš, že jo, většinou. No, že jako když máš pak nějakýho člověka, který je sice ten gatekeeper, že už proti němu chodí ty talenty, který se zviditelnují, tak stejně k němu máš nějak blíž, protože ho znáš a víš, že předvedl dobrý zápasy, když se teď třeba o 5 let později a už nemá ty kvality. No. Už asi toho moc víc nemáme, ne? A myslím, že jsme toho řekli až. Já myslím, že se to tak nechytne, no. Jo, jako minimálně jako doufám, že některé ty tváře. Já tomu fakt věřím, ty. Že aspoň třeba ten krčmář a tady ty lidi, kteří se opravdu zaslouží, tady jako, být známější, tak, takže jako se prosadí. Ukáže to spoustu lidí, to je strašně dobře. Třeba mě osobně to jako, krom nějakého teda toho Hroňáka, tak mě to jako nebere třeba ten turnej, když to mám říct na rovinu. Jako, zajímá mě, jak se tam podve Sivák malých. Ale že by mě to zajímalo víc než jakýkoliv oktagon, co teď v poslední době byl, se říct třeba nedá, protože prostě ty fightři nejsou, ale jo, třeba se to změní, třeba to v sobě mají, ale už ty, co tam jsou, tak znám a vím, že rozhodně nebudu dělat takovou show, jako dělají kluci v oktagonu a celkově to už není takový srovnání toho nejlepšího zápasníka, jo, protože stejně teď to tam někdo vyhraje, jo, tady ten Sivák třeba, a stejně někdo přijde, no a ten Chimaev by ho prostě naházel a porazil, jo. A teď je vemte a postavte ven na ulici a kdo vyhraje, to nás zajímá, jo? Mě, nás to nezajímá v pravidlech okleštěných, my chceme vědět, kdo je nejlepší, prostě válečník, bojovník, prostě hoďte je nahatý, vole, ven a tam ať se zabijou, jo, a vyhraje ten prostě, kdo má, kdo je komplexnější a lepší. A proto to MMA si myslím, krom těch příběhů, je i v dnešní době tak sledovaný, protože se koukní Joshua, atlet prostě nejlepší všechno a stejně ho jako, ačkoliv v boxu jsou jiný peníze, ale to je politika, to už je něco jiného, to by byla jiná diskuze zase, tak prostě z hlediska sledovanosti není tak oblíbený, jako jsou ty UFC hvězdy. To ne, to ne. A protože přesně oni řeknou nejlepší boxer, oni řeknou no a co, a přijde Miočič a nahází ho a porazí ho. Jo? My chceme vidět nejlepšího zápasu, proto vznikla K1, proto no, ředitel jasný. Udělal K1 jako King of One bojových sportů, jo, a tenkrát ještě to MMA a tenkrát bylo největší vlastně Strikeforce, tenkrát jelo, jo, a tady Pride, ještě a Pride jo, ale bylo to takový v počátcích a ještě to ty lidi tak neznali, takže bylo to King of One, ale prostě to bylo za účelem, že tam vzali karatisty, jo, a tak a všechno to smíchali a de facto to, co udělal pak White, že v UFC, jo, to samý, jo. A ukázalo se, že je to ještě zajímavější, protože tam prostě přišel ten Gracie, tyhle v kimonu a nějaký prostě profi boxera. S jednou rukavicí. Tam smotal prostě jednou rukou, no, no, takže no. Tohle si myslím, že to... Tady už chybí jenom, aby jim dali zbraně do ruky, což už v dnešním světě samozřejmě už nepůjde, ale když to řeknu takhle blbě, tak to takhle prostě je, jo. Chtějí vidět ty lidi, kdo vyhraje opravdu reálný souboj, prostě Mortal Kombat. Ty vole, v Rusku jsou teď organizace, jmenuje se Top Dog a Hardcore, a tam regulárně jezdí bez rukavic, že tam je tam jenom sláma nějakou kolo, ale jako ve smyslu, že třeba má to video 2 miliony zhlédnutí za 4 hodiny. To jsou jako dardy, celý no. Toho turnaje. Mě zajímalo, kolik jestli ty lidi zaplatí, nebo jsou to prostě kluci, kteří si řeknou, ale jasně, budu hvězda na YouTube a jdu do toho. Já si myslím, že to tam je hodně lukrativní, no, že tam mají velký sponzory, ty sáskovky, Magořina. Jo, ale je to nejčistší boj, no. Furt teďka ten stand-up, Thai box, to je furt, dá se říct, jakoby nějaký druh sportu, jo, jako jakýkoliv jiný sport prostě, jo.
Ale to MMA je už tak, je už jakoby vlastně všechno, prostě obsahuje to všechno, když teda nebudem si tady hrát na život a na smrt, tak to obsahuje všechno a ty lidi prostě zajímá ten komplexní vlastně, ta komplexní příprava a ten komplexní výkon toho zápasníka, jo. Kickbox už je zase okleštěná, prostě nějaká postová disciplína, thai box je nějaký kickbox s přidanýma loktama, ale není tam tohle, ale ty lidi prostě to zajímá z celkového hlediska, z efektu, kdo je nejlepší, prostě gladiátor, takhle si myslím, že krom toho divadýlka a tý show okolo, co si ty organizace sami vytváří, tak je tohle docela podstatná jakoby věc. Prostě. To asi jo, na druhou stranu, jak jsi zmínil, mají ty příběhy, které táhnou a tohleto, když se mrkneš na tu soupisku tý 70, tak Sivák má nějaký příběh okolo sebe postavený, který si můžeme bavit, ale ten Míša Krčmář prostě co prožil, procestoval, páleš, jaký měl fighty všude po světě. Tam ty příběhy jsou vlastně jako hrozně velký a už jako dlouhý. Jo, ale jsou to příběhy sportovců, bohužel, který to lidi to nezajímá, jako, že někdo cestoval, tak to prostě můžu koukat na hokej, že, že on tam najel hrát hokej po světě, jo, ale... Já to nemyslím zda, myslím, bohužel, a mě to samotného štve, protože já jsem sám postojář a postojem jde nejlíp a myslím si, že jsem dosáhl nějaký úrovně jakoby ve sportu a je to prostě nedoceněný u nás. Já jsem podepsal Glory, to je to, že už jsem tam pak prohrál, to už je jakoby druhá stránka věci, jo, ale v momentě, když jsem to podepsal, tak to nezajímalo vůbec nikoho, žádného sponzora, nikdo mi nedal, vole, prostě ani 10 000 korun blbejch, prostě, jo, a tak, já když vím, jakých částkách sponzorských se pohybují ty MMA fightři, tak je to prostě neuvěřitelný, jo, mě nedal nikdo ani na soustředění do Holandska, jo, a nikoho to nezajímalo prostě, a přitom Glory prostě kickbox rovná se UFC, rovná se NHL, jakoby, jo, ale prostě to nikoho nezajímalo, takhle to tady je, jo, a pochybuji, že se to zvrátí. Novotňák má tu moc samozřejmě uchopit to do svých jakoby prstů, je to hodně marketing a je to hodně o tom, jak kdo s tím umí pracovat, s těma příběhama a s tou reklamou, ale stejně prostě teď tady Sivák vyhraje tu pyramidu, jo, a lidi řeknou, on by prohrál, tak a jde do MMA, jo. Machaev ho porazí prostě, Macek ho porazí, jo, třeba, jo, což tak bude, ale to prostě, jo, vyhraje pyramidu a Macek ho porazí, nebo Machaev, jako, a kdo je lepší fighter teda v tom případě, Macek, jako, nebo Machaev, proto to MMA je, no. Jo. Jako já bych byl rád, kdyby se povedlo to, co je v tom Championship, kdyby tam prostě vkládali takovýhle kvalitní fighty, klidně stavili ty pyramidy. Vůbec by mi to nevadilo, ne, něco kartě ročný, MMA, vejš, přesně, že na hlavní kartě přesně, dva thai boxery. Tím, že už je dneska běžný a že postoje v kleci. Tak a to už jsme zase u těch fanoušků, no. Že sport, že jo, a nás živí fanoušci a není taková sorta těch fanoušků, který by ten postoj bavil, si myslím. Tyhle, to je zase jako sporný, že v tom MMA, když se lidi dlouho válej v pozovkách, tak prostě spousta lidí to úplně tomu nerozumí a stejně to nebaví. A tohle to vlastně bude vypadat jako MMA, budou malý rukavice, no, ale budou tomu stát. Jo, může to být krvavá štípaná to. Třeba to bude no. Na druhou stranu tady to může skončit s takovým tím frustrujícím klinčováním, že jednou se do toho nechce, že jo, boxerský zápasy takový bývají. Jo, budou utáhaný a tady to... Že jako tak nějak tušíš, že je to 3 rány od finish, ale nepadnou. Jo. To určitě neskončí třeba u Hrona, takhle si myslím, to bude těch, jo, tam to bude atraktivní zápas těch malých, to si myslím prostě, že Hron nějaký zvíře. Blbý je, když to tam třeba ty rozhodčí pozavírají na katy, který tam určitě budou ty katy, jo. A to je třeba věc, co prostě počí, jo, to UFC taky tam je, nebo MMA, co to je rozdíl, počítání, katy se tam moc neřeší, počítání tam neexistuje, jo. Což i na druhou stranu je to, že to není, to počítání se říká, že je ochrana, přitom je to naopak. Určitě to tak. Počítání kolikrát má největší ty nejhorší dopad vlastně na mozek a na tyhle věci. Myslím, že jsi totálně zkouřený, dostáváš bomby a oni tě začnou počítat. Ty si odpočneš a jdeš dál a začneš dostávat bomby. Frajera, co tě chce dorazit. Já si myslím, že na tohle i dělal někdo nějaký výzkum, co se týká UFC právě zrovna, a že prostě to, když tě knockoutuje, ukončí na zemi a ten rozhodčí to odmávne, tak i když tam dostaneš nějaký ty rány, tak je to furt daleko menší dopad, než když tě tam třikrát počítaj. Nedej bože v profi boxu na 10-12 kol, kde máš pravidla, že se počítá třeba až na zemi, jo? Že se počítá jenom knockdown, takže ty tam kolika visíš v provazech, dostáváš granáty už. Bylo v Lucerně, ne? Tady. Skoro bezvádnej a takže to je prostě,
Taky druhá věc, no. Jsem na tím minule přemýšlel, jako když jsi 12 kolák a dostaneš v prvním, druhém kole knockdown, tak vlastně ke konci zápasu už je to tyhle půl hodiny, co se ti to stalo a ty furt jedeš a dáváš prostě největší výkon, tak to musí mít velký, velký dopad na celé tělo. Tak samozřejmě v boxu jsou smrťáky nejvíc, že jo. Co se týká té bojových sportů, teď to nemyslím ve sportu, protože to zase by mě sežrali lidi, jo, je pravda, fotbal, hokej. Tam taky, že opraskají pumpy klukům furt. Jo, ale asi statisticky je to trošku jiný množství, no, těch sportovců, jo, ale samozřejmě největší smrťáky jsou v lehkých váhách. V boxu, myslím, že předloni ne, jak byla ta korona, ale předloni byly snad 4-5 smrťáků, nepamatuju si, že by byl nějaký v UFC nebo v MMA celkově, jako by možná určitě nějaký byl, jako za trubu. Určitě někde v Rusku nebo tak, ale v UFC čistým, jako si nepamatuju. Většinou jenom to jejich CTE, no, z těch nahromaděných otřesů mozku, ale to má zase mnohem víc lidí v NFL, protože tam se sráží v těch helmách a myslí si, že je to v pohodě a dohrajou zápas. Tak to z toho vznikla boxerská demence, vlastně to má název odborný, o tom je film, hraje tam Will Smith. Jo. A to vzniklo v NFL, vlastně oni ten NFL se s tím doktorem soudili. Soudili se s ním, nechtěli to uznat, on to našel, on rozřízl ten mozek a ten mozek vypadal jako houba vevnitř. A tam byli ty hráči, oni páchali sebevraždy nebo zabil manželku Fren, z ničeho nic nevěděli vůbec proč, pak se probral. Tak zjistí, že měl 23 otřesů mozku za kariéru. To je hrozný, že jo? Fred se probral v ruce nůž, manželka rozkuchala, nevěděl to prostě, co se stalo. Jo, a pak vznikly diagnoza šampion, se to jmenuje. Jo, a pak vznikl vlastně tadyhle ten. Jsi v 60. myslel, jak se štípou v helmách a vlastně vůbec nic se neděje, že jo? Je to zdravý skoro. No, jasně. Tak a to je bodyček, když běžíš a dostaneš prostě brutální srážku a nevíš o tom, to je rozdíl oproti tomu. Navíc. A proto i co se týče těch kotníků a kolen a všechno možné se podle mě děje víc ve fotbale, protože jak seš proti tomu soupeři normálně ve fightu, tak tvoje nervová soustava počítá s tím, že to přijde z toho směru. Zatímco když vyskočíš po hlavičce a někdo tebe narazí odsud, tak si s tím nemohl počítat, došlápneš jinak, než si to ten mozek představoval a seš v prdeli, no. Yes. Takže pak tam máš urvaný, co mi teď provádí? Tohle jsou ty bojový sporty vlastně dobrý, no. No tak už asi jsme se přesítili bojových sportů. Yes. No, no, teď mám nový koníček, kupuju akcie. Teslu? Teslu jsem bohužel nekoupil. Bo. Bohužel jsem to zaspal, začal jsem se tomu trošku věnovat skrz nějaký peníze, co mám třeba ze zápasu ulitý, tak říkám, ty leží mi to tam, inflace 3%, něco se vymyslí, někde nějaký fondy, takže jsem to začal studovat, ležel jsem v tom asi měsíc v kuse a něco jsem skoupil a uvidím. No, prostě dobře, spíš z dlouhodobého hlediska, ne trading, jako že bys koukal, jak bys ty grafy, ale prostě to zainvestuješ. No. Z pohledu furt zápasníka, sportovce přemýšlím vlastně, jo, v Čechách teda to takhle není, ale v Americe je úplně normální, že mají ty sportovci mají agenty, mají finanční poradce, ty se jim vlastně o tohle starý, že ty během té kariéry těžko něco. To byl docela dobrý seriál Ballers. Koukal jsem na to s tím. Rok tam hraje, Dwayne Johnson, no. Teď vlastně se stará o fotbalisty. A v Americe je normální, že jo, dostaneš vejplatu a odezdáš to agentovi, on ti to prostě by měl, když je dobrý, tak by ti to měl zhodnotit, zajistit, abys pak nebyl dement, že jo, prostě jako starý. A dát ti jenom vejplatu, abys to všechno nerozházal za koks. Jo, tam bylo zajímavý, že on jim říkal, kluci, nekupujte si to, nebuďte blbí, pronajměte si to. Když chcete Ferrari, jste vás přestane bavit, pronajměte si tu loď, pronajměte si ten barák šílený, nekupujte to, jo, což docela jako je zajímavý, protože z pohledu Čechů ty chtějí všechno zase si koupit vlastně, že jo. Yes. Hlavně si často ty sportovci myslí, jak jim to vycházelo, takže jim po kariéře bude vycházet úplně stejně podnikání, tyjo. Ne, skončíš kariéru a když jsi blbej a nezajistíš sebem kariéry, tak jsi docela v prdeli pak, no takový. Třeba Hašek, ne, no to hodně dojelo, ten nějak dělal pivovar, dělal to Smarty Energy Drink. No, nic tak viděl, to se nepovedlo. Nic mu nevyšlo, no. Spoustu sportovců, fotbalistů, takhle jako dojeber, prostě. A když už vyděláš velký prachy a nerozsekáš je na party a podobně, tak jako zas není tak těžký se nějakým způsobem zajistit prostě, no. Když nechci úplně degeš, tak to stačí, no. Jako já mám kámoše, co hrál v Rusku, strašně prachatý, že jo, fotbalist, jako vydělal hrozně peněz a prostě skoupil byty a prostě to má a je v klidu, jako už, jo, už nehraje a má ranec bytů, že jo, po Praze prostě a už je v klidu, samozřejmě. Což to z toho zápasení u nás ještě furt úplně neuděláš, no. Což jako, tak možná tady, jako, tady garáž zajereme, jako bych koupit mohl, možná nějaký parkovací místo bych, ale parkovací místo bych dohromady dal, takže jestli tady někdo nemá kde parkovat v Praze, tak koupím to parkovací místo a pronajmu to.
Tak, tam máš letrý sísně. Budu doufat, že za pár zápasů, za pár let koupím ještě jedno třeba. Výkon večera. Pak ty dvě prodáš, koupíš garáž, ale tak ho se dělá. Přesně, já machka to nastavím. Makáš, že já potřebuji tak pět životů na to, ty vole, nejeden. Yes. Nicméně to je taky zajímavý téma, no, celkově to zajištění těch sportovců, protože jak to u nás až teďka tím MMA se to dostalo do toho, že trošku jsou ty kluci profíci, dá se říct, a nechodí do práce, že jo, ty to sám už taky si nezažila, ještě taky ne, jo, takže my prostě mezi přípravou soukromky, někdo se živí jinak, jo, někdo chodí na dveře, ale taky to tak prostě pak vypadá ty zápasy a není tam ta profesionální výkonnost, jo, jako. Já dneska už to jde, i kluků třeba lepších amatérů, už ty jsou schopní se hrát nějaký kačky navíc, což je super, to jedině dobře pro ten sport. Ale furt to není, že by se s tím zajistil samozřejmě prostě na nějakou jakože budoucnost, no, jakože skončíš kariéru a už nemusíš makat, že jo, to samozřejmě to je blbost, jako. Ty můžeš dělat analýzy, tak to je jiný prostě, no, to máš jako takový dár. No, velkou budoucnost. Tak. Udláš. A jsem zvědavý, 200, 300 tisíc analýz a koupíš si parkovací místo. Můžeme do toho jít spolu, veď. Ale jako, jsem hodně zvědavý, no, jestli ten boom, který teď zažíváme, bude aktuálně i za 5-10 let. No, protože v tom Polsku taky z něčeho nic začali všichni to MMA žrát. A podle mě taky už je to trošku utlumený dneska. Těžko říct, jo. Já jsem na KZčku jsem nikdy nebyl se podívat na rovinu, ale furt je tam jako hodně silný. To. Na druhou stranu Poláci jsou jiný než my, no. To je asi druhá věc. Ale chtěl bych si myslet, že jo, protože konečně po těch všech letech, co jsem se tomu věnoval úplně za nic, tak aspoň máme klub, který teda když je odeřený, tak funguje, no. Kolik máš vůbec závodníků pod sebou? No, pár jako zápasy. Pár je Mudraninec a Zoula, já znám dva, no. Tak, to jsou ty dva, který jsou vidět nejvíc, pak ještě dalších třeba 4-5 kluků, který jako nějak začínají, nebo mají 1-2-3 zápasy, něco takovýhle. Pak máme pár lidí v kickboxu, jsou spíš junioři. A pak mám jednoho parťáka svého Marka Zjeju, postojáře, který je stejně starý jako já, výborný kluk, ale zase už je mu tolik, kolik je mě, takže tam už taky to nedostaneme úplně daleko. No. Jsi už domlouváš další fake taxi, viď? Ale máme tam hodinku, já si myslím, že to je akorát. Jo, já si myslím, že to neomrzí. Yes! Takže děkuji, kluci.